Tohle bude trošičku challenge pro mě. Mám dva tanky, mám 4 Gčko a tygr. 4 Gčko a tygr. Hele! Já vím, kam pojdu. Na Cčko, že jo? Na Ačko. Do lesa? Jo. Snowport, já jsem si tam dal 6 kilů, vole. Ono co? Dokonce tetrarcha na 2 kiláky. Tetrarcha? Jo. Nějaký makor si vzal tetrarch? Jo, tam jel s tetrarchem, vole. Dostali ze 2 kilometrů za jízdy. On jel teda. Beru taky tygr. Pak teda tam byl kvůli sleposti jednoho hráče. Teda pak jsem si dal killu, protože ten hráč byl slepý. Jak pan ze 4, CTVR 74, M4 typo, tygr, panzerkáve, názor. OK, nikdo nejde na Bčko, Cčko. Všichni jedeme na Ačko, úchvatný, to bude prohra. Co tam byla? To byl ty. 15 nábojů. 15? Jo. O to mám maxi, ty. Proto jsem po tobě ani nevystřelil. Kolik stojí jedna movice? To bude tak 300. Já to vidím. UFO in kosmos, Sherman. Tady Sherman, typo, podívej se, jak se jmenuje. Dobrý, jedou na Bčko taky. Jo, ale co tam jede? Ty krkary se zasekl o strom a Panzer 4. Jak Panzer 4. Pojď mě táhnout, vole. Never! Držte houbu v tom četu. Ty vále. To si děláš prdel. Co je? Já s tím dělem můžu jít za zem. Kolik jedeš? Já jdu 20. 11. Mílí. Kilometrů. Hit, já něco trefil! Kamo, já s tím dělem normálně můžu jít za zem. No, ty jsi traktor, co? Já bych z toho randoma trefil jsem někoho. Mám za to 5 expo. Máme Ačko, jej. Bacha, tady za tím barákem čekalo jednou kávečko. Ale 2. Jo, tam budou, kam ukazujou. Držte hubu. STFU. Shut the fuck up. Ne. Nikdy. V té angličtině je to lepší. Takový nasraný dubbing. No, to bude to v němčině. Já tam nemám nic. Ich bitte, der Troffer, nein. Fire. Já vás to dostanu do možnosti zvuk. Spas pilota. To není, to je v jazyku hry. Fafly. Mrtvej. Ah! Hello, Sherman. Piu! Jumbo, bokem! Debil. On koukal na druhou. Jo, tady je tanku, Dobrý. Nenechám. Nechuť. Já se tak nevím. To už mě jak vystřelíš všechno, to vyplašíš, vole, to ulítnu jako hlubu. FIRE! Nic. Trefil hlínu. Ano. Blbě se na mě koukalo. Co mi řekl, nečem na mě! Viděl jsi to video, jako trefil tou 50. On Adolfin skončil. Na furt. Už nebude dělat. Nevím, Rockstar už říkal, že s ním dělat nebude. Ale že to bylo jeho poslední video, prostě šel na střelnici reálnou. Políbil manželku mistra střelnice. Prostě majitele střelnice. Ten řekl Rockstarovi, ať ho přišpendlí k nějakému sloupu. Přišpendlil ho a dostal 50. Od Rockstara? No ne, od toho majitele, ty střelnice. Rockstar si zastřelil se Škorpionem Evo. Počkej, na mě. Je tady T-34. U nich na spav, no. Já jdu k ní na spav. A teďka KV2. Do tebe. Jako KV2 má range fighter. Vždyť já taky. Tohle jsem všechny tanky, ne? Jakový ne. To je naše. No až... A koukám přes zaměřovač, já nemůžu koukat. Co? Já koukám přes zaměřovač. Jo, tamhle oni mají spawn, já se ujím čemu jinam. Gazik s kulometem. Já ho jdu pozdravit. Něčem na mě. No ty! Bej to simulátory, tak to s tou 128 kurva bolí. Máš tu stejnou, jako má ten, jak Tiger. A Mauzik. Já jsem se to pročítal, protože oni vydali konečně ten program na YouTube, dali ho konečně v češtině. A můžeš si zažádat o jakýkoliv prémiový vozidlo. Aha. Jakýkoliv prémiový vozidlo si můžeš zažádat. Jakože balíčkový prémiový vozidlo si můžeš zažádat jakýkoliv. No. Jako proč? Na ukázku prostě. Stalin! Přeletěla. Naspawním. Tady. Takže tam nic nevidím. Tady přede mnou kouká. Cink. Co pak je? Kill assist na Shermana, OK. Attention on the map, it's a trap! No, neposlední. Nikdo z našeho týmu skoro neumřel. Jenom jeden borec. Máš tam 34? Melon, já tady mám tady 26. Buď to byla T26 nebo T50. KV2? Já jsem to říkal, že se na to bude koukat. Kde pak je? Kde pak je? Kam koukám? Já nevím, kam koukáš, já jsem ve městě. Ačka! Jeee, to nepotěší. Zapal jsem jumbo. To Co? To bylo moc. Hele, další. Oni to jsou úplně kreténi. KV2, už je mrtvá, dobrý. Víš, co dělají ty kreténi? Oni se spavnou a střílejí z kulometů. Bitevní vana! Tohle je dobrý mač. Cože? Za mnou? Já můžu znovu tygr. Kde byl? Dal jsem ti tam ukázku. D, D6, D5. Ten nebyl za tebou. Byl? Byl, já byl někde na D4. Pojď a tančíky. Co to tady kurva bouchá, to je artilerie. Tyhle, to by bylo zajímavé, kdyby ve War Thunderu byly artiny. Máš tady. Jo, máš tady, ale funguje jako SPGčka. Rudan Hou. Co? Rudan Hou. Vedle tebe hráč? Nebo co? Ne, říkám Rudan Hou se jmenuje ta artina. Aha. To je co? To je švédský nebo čí? Něco po mně vystřelilo, šéfe. Já jsem od tebe co asi 5 kiláků. Já jsem u Cčka, šéfe. Úplně zprava, vole. No jasně, co to je, vole. To bude Sherman. Alket. Jo, Alket. Wolverine dokonce. Wolverine. Bravo! Wolverine dokonce. Já na něj udělal střem, Wolverine. Štuku? Ne, to je strýčka. No. Letadla nemají, takže docela není potřeba zatím. Mají letadlo jedno. Jak devítka. Nevíš, jestli chci hnul s tím Wolverinem. Já neměl Wolverina, ty jsi měl Wolverina. Ale on s tím Wolverinem. Někde u Ačka, někde me... Já vím, ale jestli chci hnul... Jo, teďka. To bylo Švéd. Ale mají letadlo, kouřící. Vidíš, jo? Kurva, vlastně ty máš letadla Azimut, že jo? 80, kurz 80. Jakoby směrem k jejich spavnu. Teďka kropy. Hele, nesekáš, tam kropy něco. To bude Ačko. Měl jsi tady? Jo. Že jsem měl jako prase. Co to je, kurva? Co se stalo? Letím rovně najednou mrdle do země. Říkám, že jsem měl zásek. Já na to mrdám, vole, skurvený War Thunder. Tolik si nemůže ani zahrát v klidu už. Hádám, že jsi venku, co? Jo. another tank. Akci to jich háčko. Tebe to prostě varplo dolů, že jo? No asi. Jak jsem ti to říkal, bo. Bacha na tom Cčku. Když tam mi vyjede kávečko, jsem v pořádku, když tam mi vyjede T34, jsem v pořádku, když tam mi vyjede cokoliv ostatního, jsem v prdeli. Kde je to Ačko? Tamhle. Neřekl, že obsadí to Ačko. Co střílíš tím kulometem, ty idioté? Jsem čekal, že stále vtnu. Tři a půl tisíce na výzkum. Jej. 1200. 1200? A to je dobrý, nic si neudělal. Já už mám skoro vyzkumenýho štuka. Oho. A potom bude štuk F. Oho. Jej.